Dobrý den, vítám vás u videa, kde si probereme nový nástroj. Nástroj se jmenuje Nástěnka. Nástěnku najdete jako první v menu, v nabídce a jedná se vlastně o takové základní okno, kam se přihlásíte vždy, když do Smartu budete vstupovat přes svoje uživatelské údaje. Tuto nástěnku jsme přidali do Smartu na základě požadavků našich zákazníků a jedná se vlastně o takový rozcestník, kde najdete ty nejaktuálnější a nejzajímavější informace. Je tady okno s názvem Novinky a aktualizace projektů. Další okno se jmenuje Nej ze Smartu. Tam najdete své nejoblíbenější, největší nebo podobné projekty. A posledním oknem je možnost hledat si společnosti či projekty podle lokality. Nástěnku si každý z uživatelů může upravit podle sebe pomocí tlačítka nastavení nástěnky. Pokud nebudete chtít některé okno na nástěnce používat, můžete si ho odstranit, stačí kliknout na tento posuvník a vidíme, že už se nám ze záložek okno odstranilo. Nezapomeneme uložit nastavení nástěnky, aby se změny propsaly. A vidíte, že už nám tady zbyla pouze dvě okna. Pokud si budete chtít nastavení nástěnky znovu vrátit do výchozí pozice, stačí opět kliknout na posuvník a okno se nám vrátí. Je také možné si přeházet nastavení a pořadí jednotlivých oken. Ta okna, která pro vás nebudou důležitá, si můžete umístit na konec a okno, které pro vás důležité bude, si můžete přesunout potažením myši na jiné místo. A zase nezapomeneme dát uložit. Děkuji vám za pozornost. Věřím, že vám tento nástroj pomůže zvýšit váš uživatelský komfort a těším se na shledanou u dalších videí.